krásný den. Jestli vám v Rejnetu chyběla možnost, jak donutit kolegu vyplnění nějakého toho pole. Říkám, že to vyplníš. Tak dneska je váš den. A to díky povinným polím. Odteď tak můžete nastavovat, která pole musí uživatelé povinně vyplnit. Díky tomu budete mít jistotu, že máte všechna svoje data v Rejnetu tip-top. Pojďme se mrknout, jak to funguje. V rámci tohoto vylepšení jsme upravili i administraci. Přidali jsme novou položku nastavení evidence a do ní schovali veškerá myslitelná nastavení. Vyberu třeba klienta. Jednotlivé typy nastavení jsme rozdělili mezi několik záložek. Mě teď bude zajímat nastavení polí. Všechna pole tady najdete v jednoduchém přehledu. Nastavit, že bude pole povinné, je pak otázka jednoho kliknutí. Pam, pam, pam a je to. Odteď při zadávání nového klienta na doporučení, kategorii a telefon už nezapomenu. Respektive nebudu moc zapomenout, i kdybych moc chtěla. Fakt mě to nepustí. No tak dobře, to klidně doplním. U obchodních případů jsme povinnost polí posunuli ještě o skok dál. Můžete u nich nastavit, ve kterých stavech, respektive fázích obchodního případu bude vyplnění povinné. Řekněme, že jsem realitní makléř a potřebuju si u svých obchodů evidovat výši rezervační zálohy. Nejdřív si vytvořím vlastní pole rovnou v nastavení evidence. Tady. Kliknu na vytvořit a zvolím typ číslo. Pole si nastavím jako povinné a přes ozubené kolečko nadefinuju, od kdy ho budu jako povinné požadovat. V mém případě to bude stačit ve stavu před uzavřením. A je to. Pojďte se mrknout, jak to zafunguje třeba na obchodní nástěnce. V počátečních fázích prodeje poměrejnet nic nového nechce, ale ve chvíli, kdy přehodím obchodní případ do fáze před uzavřením, tak už mě to bez zadání rezervačky dál nepustí. Podrobnosti, jako vždy, rozepisujeme v článku. Tak na to mrkněte.